Václav Michalský, Chrám smíření, část první, kapitola 13. Druhý nebo třetí den poté, co se Maria Alexandrovna potkala ve své vile s doktorem Françoisem a Puškinovým prapravnukem, její muž Antoine opět odletěl s guvernérem do Vichy. Ve stejný večer se do vily přihnala Nicole. Víš, proč jsem tady? Zeptala se zostra od dveří. Zatím nevím. Objímajíc hosta, odpověděla mírumilovně Maria. Sundej si kabát. Hned nechám zatopit v krbu a posedíme u živého ohně. Napijeme se, řekla Nicole, která přišla do obývacího pokoje, aniž by se slékla. Nebo se radši opijeme a nikoho nevolej, uděláme si všechno sami, dodala, když házela plášť na divan. Přines víno, vývrtku, sklenice a já zapálím krb. Šoféra jsem poslala zpátky. Zůstanu u tebe do zítra, je mi zlé. Na záto bylo všechno připraveno. Maria milovala sedět u krbu s funtíkem na kolenou a přemýšlet si o všem možném. Brzy se usadili v pohodlných křeslech u živého ohně a mlčky pili červené víno z provincie Médoc. Maria se na nic nevyptávala. Nikol nic nevyprávila. Návštěvnice pila pomalu, malými doušky z vysokého poháru červené víno a soustředěně se dívala na jazyky plamenů, které objímaly jabloňová polena a větvičky. Maria dávno věděla, že dřevo z ovocných stromů je do krbu nejlepší. Jde z nich takový kouř a aroma, že srdce usedá. Jabloňovými a švestkovými větvemi a větvičkami topily v krbu u nich v Nikolévu a tady v Tunisku Maria přikázala, aby do krbu připravili vymícené ovocné stromy a větve, které vyřezávali v sadech každý podzim, aby stromy lépe rodily. Všechno schoří, utrousila nakonec nepřítomně Nicole. Všechno schoří a rozpadne se na prach. Představ si, on si ho chce vzít k sobě. Zřejmě ho teď ti povolal. Nakonec se mu Charles ještě může stát ministrem války. Takový výsměch. V Paříži se procházejí Němci a my budeme sedět v prašivém Vichy? Tolik jsme si přáli. Tolik let věrně sloužil Petenovi. Charles mu říkal na samém počátku války, že je třeba se Skopčáky bojovat do posledního, že máme letectvo, nedotčenou flotilu, vojska a teritoria. Máme celou severní a centrální Afriku. Nevím, co dělat, Mary, nic nevím. A Charles? Je připraven odejít do výslužby. Ale Petén to nemusí přijmout, a co potom? Pak? To nevím. Nalej. Maria nalila víno do vyprázdněného Nicolina poháru a doplnila svůj. Přišel funtík a usadil se na žulové podlaze zalité světlem od plamenů. Uvelebil se u krbu s tak vážným výrazem, jako by byl osoba nikoli s rozhodujícím, ale minimálně poradním hlasem. Tak co, pse? Obrátila se na ně Nicole. Ty možná víš? Funtík přátelsky zavrtěl bílým štětečkem na konci ocasu. Ale nic neřekl. Mary, ty víš, o co jde. Někteří guvernéři uznali de Gaulle i hned. Poznámka pod čarou. De Gaulleovu svobodnou Francii uznali guvernéři Čadu, Konga, Ubangi-Shari, Gabonu a Kamerunu. Vlády francouzských kolonií v severní Africe dále zachovávaly věrnost starému maršálovi. Konec poznámky pod čarou. Ale můj pořád váhá. Říká, nemohu maršála zradit. Ale když se ten maršál pomátl, to se mi Charlesovi řekla. A když se ten maršál pomátl, a on, nemohu, přísahal jsem. Blbče, říká mu, ty jsi přísahal Francii, a ne starci. Zbytečné. Tak teď letěl na schůzku s Peténem. Pronesla Maria. Nevím, zda de Gaulle zachrání Francii, ale dělá, co může a my jsme zrádci. A jak to dopadne jakoliv, budeme už navždycky za hlupáky. Víš, že Petén odsoudil de Gaulle k trestu smrti? Vím. To je navíc dalšího chyba, ta nejhorší. Nalej, přistavila jí prázdný pohár Nicole. A pij sama. Nemůžeš si přece povídat střízlivá s opilou nálou. Pij s radostí. Marino, co mám dělat?
Charles nemůže vystát toho kariéristu de Gaulle ještě z doby, kdy byl maršalovým adjutantem. Ale teď de Gaulle opakuje fakticky slovo od slova to, co mu Charles říkal Petenovi dávno. Najednou Antoine také nemá de Gaulle úplně v lásce. No a co? Všichni ho nemají rádi, ale on má pravdu. A my jsme za blbce. Všichni jsme zrádci, zrádci, zrádci. Nicole se stále silněji a hysteričtěji tloukla do kolene, dokud se nedosplakala. Maria ji neutěšovala. Bylo by to příliš falešné. Funtík začal lítostivě vít. Vzala ho do náruče a odnesla z obývacího pokoje pod schody. Neví, Funio, děláš to ještě horší. Uklidni se, stačilo. Tady seď. Maria ukázala psovi prstem na podložku a vrátila se ke vzlíkající Nicole. Umyju se, zvedla se z křesla návštěvnice. I pes se lekl mého ksichtu. Nicole byla v koupelně dlouho, vrátila se sice bez slz a umytá, ale o to ještě více zestárla. Nalej! Nicole, už jsme vypili dvě lahve. A to by jich líto pro svou kamarádku? Nicole se napětě usmála a její velké hnědé oči ještě více posmutnily. Neskrbli, vyndej víno. Maria přinesla ještě dvě lahve. To je něco jiného. Mari, teď vidím, že mne nehodíš přes palubu. Nehodím, o tom nepochybuj, řekla veselé Maria, vyndávajíc špunt, jehož spodní část, jako by to mělo být u dobrého starého vína, byla ozdobena tmavě růžovou barvou. Pojď, poslechneme si rádio. Co se tam děje? Nepotřebujeme rádio, zastavila ji Nicole. Poslouchala jsem ho. Němci se hrnou na Moskvu. Opravdu vydáte hlavní město? Pokud ho vydáme, to ještě nic neznamená. V minulém století jsme ho už vydali. Komu? Podívala se Nicole. Francouzům. A my jsme s vámi válčili. Nicole, ty jsi totální nevzdělanec, rozesmála se Maria. Vzpomínáš si, že jste měli císaře Napoleona? Kdo by neznal Napoleona? Dokonce jsem byla v Invalidovně, kde má hrobku. Tak jemu jsme odevzdali Moskvu, ale potom jste nám vy odevzdali svou Paříž. Něco takového jsem neslyšela, řekla zaražený Nicole. Dobrá, nalévej, ještě se napijeme. Po třetí lahvi se nahlas chychtali. Všechno jim bylo k smíchu. Jak oheň v krbu, tak Funti, který se vrátil do obýváku, i maršál Petén, tak i de Gaulle, i jejich opilé obličeje. Potom se objali a plakali, pak zpívali tu ruské, tu francouzské písničky a Nicole dokonce zkoušela tančit jako baletní sboriska marsejské operety. Při čtvrté lahvi je přemohl spánek. Aniž by tedy zvládli čtvrtou, usnuli na širokém divanu oblečené a dokonce si nezuli boty. Krb dávno vyhasl. Noc venku byla plná hvězd a zlaté jiskřičky, zarámované do bílého benátského rámu, nevypadaly jako součást oblohy, ale obrázek, který vymyslel a namaloval člověk. Funtík se několikrát otočil a pak bytě vyskočil na divan a scholil se do klubíčka v paničiných nohách. Tak spali všichni vedle sebe. Opilá guvernérka, hraběnka a jejich malý střízlivý strážce. Konec 13. kapitoly.